Zapojení Trutnova do oslav Dnů evropského dědictví není nic nového. Letošní ročník ale přinesl několik novinek. Jednou z nich byla například možnost nahlédnout do železničního depa. Během Dnů evropského dědictví se po celé Evropě lidem bezplatně otevírají dveře památek, které jsou běžně přístupné jen za peníze nebo vůbec. Trutnov se do tohoto mezinárodního zářijového festivalu pamětihodností zapojuje už téměř dvě dekády. Slavnostní zahájení letošních Dnů evropského dědictví se stalo příležitostí ke křtu nově vydané historické novely s názvem 80 dnů v pruském zajetí a bitva o Trutnov 1866. Knihu na základě svých osobních zážitků napsal někdejší trutnovský starosta Hieronymus Roth. Po téměř 140 letech od prvního vydání ji do češtiny přeložil Pavel Čídl a vydalo ji Muzeum pod Krkonoší. V podstatě to je jakoby vojenské zpravodajství psané civilní osobou, kde popisuje svoje zážitky z věznění v Hlohově. Letošním národním tématem jsou památky, tvůrci panoramatu našich měst a městeček. V Trutnově se o víkendu zpřístupnilo 9 historicky zajímavých míst. Poprvé v rámci Dnů evropského dědictví měli zájemci možnost prohlédnout si vlakové depo. V letošním roce totiž Trutnov slaví 140 let od zavedení železnice a depo své brány veřejnosti otevřelo právě při příležitosti těchto oslav. Jsou tady, dá se říct, dvě části. První část je skutečná železnice, kde se pohybujeme prakticky od páry až po současnost. A druhá část je vlastně modelářská, kde vlastně to, co tady je ve skutečnosti, si mohou lidé prohlídnout i v modelech. Kdo chtěl, mohl se vydat na výlet do svobody nad Úpou parní lokomotivou. Podobná této v Trutnově opravdu kdysi jezdila. Typ těchto lokomotiv tady jezdili. Dokonce dá se říct, že tady jezdila její sestra 423 0140. To je vlastně opět čísel nižší než tato jaroměřská. Krom depa bylo veřejnosti o víkendu přístupných dalších 8 památek, například kaple svatého Jana Křtitele neboli Janská kaple, na které jsou dodnes vidět stopy bitvy 1866. Na Šibeníku byla opět přístupná rozhledna zřízená přímo v památníku generála Gablenze. Další vojenskou památkou, jejíž stavba ale nikdy nebyla dokončena, je dělostřelecká tvrz Stachelberg s rozsáhlým podzemím. Do podzemních chodeb našli Trutnované cestu i z městského parku. Ve Staré radnici byla poprvé možnost nahlédnout do kroniky města za rok 2010. Vystavená byla její písemná forma od Antonína Justa i téměř 2000 snímků, převážně od Karla Hübnera, tvořících fotografickou část kroniky. Zpřístupněny byly i interiéry Muzea pod Krkonoší a kostela Narození Panny Marie. Veřejnost mohla navštívit i Hásův palác na Krkonošově náměstí, který byl postaven v roce 1885 v novorenesančním stylu. Luxusně vybavené pokoje v prvním patře se pyšní renovovanými dřevěnými kazetovými stropy a bohatou štukovou nebo malovanou výzdobou. Většina nábytku a doplňků v prvním patře je originální. Od roku 1958 v paláci sídlí základní umělecká škola. Podle nedělního odhadu organizátorů navštívilo trutnovské památky během Dnů evropského dědictví přes 8 000 lidí. Pro Trutnovinky.cz Denisa Gumbírová.